To věřím. Co? Vloguju. Jo, můžeš polit v tom vlogu. Jo, budeš ve vlogu, přesně. Tak tady máme, tak se ten jeho Boreal Forest batoh. Už to úplně mimo, já už ani nevím, kde jsme. Tady úplně ani není LTčko. Tak si to úplná divočina. Tak, tady je Kendour. A co kameruješ, pojď? Jdeš do piče! Robene poračenka, která se nepůjde na záchod! To vyhypovat, ne? Že by nějaký komunista vlastně. Tak jedem, chci tady vidět nějakou propagandu. Co pšt? Jaký pšt? Jestli já vás přizumuju. Haha. Že jsi na poušti a máš na výběr voda nebo DX Racer. Co si vybereš? Volný. Asi DX Racer, hele. Já to ne. Jsi chtěl DX Racer. A už si mohl sednout, protože by mě bolely nohy. Kdo? Asi jo. Jo. Na ten mobil je to možná nejlepší. Ne. Jo. Kalinku. Jo, je zima, je to tak, jak v Rusku, tak kalinku. Nedávno ve školním rozhlase pouštěl vědu 10 stal. Je to 4K, takže bude to bude perfektně vypadat. Tak jo. Ho neuvidíš, nás vypadilo, se neuvidíš. To je ve 4K točený. Tak je hodný vody, takže pak v pohodě. Nazdárek. Tohle není vlog, to je test 4K. A dáš to podle něco na vlog z tohohle videa. Ty vole. To je efektivní takhle. Nebo efektivní. Jakože efektní napětí poldy. Já to nahraju pak na YouTube, jo? Na Redtu, cože? Tak. Jo. Je to 4K půl, jo? Je no. Kolik je to 4. 4 Jenom 4. A 4K. Kdo to má koukat, vole? Ježíši, polity je první polita, vole. Ruta jak čumí. Hledej to v tom videu, tak to odpřej v tom videu. Točím, ne? Jo no, jestli to není 4K, tak to zase pomalu jako vypni, jo? To je Create in real life. Bolí, co? Tam nevylezeš. Dáš to poldy do fail compilation. Právě. Free solo. Still jsou nejlepší faily. Pasy. Ale poldy pasy. Pasy je kočka. Kunda. Čau, Hláďo. Tak co? Poldo, jdeš s náma i příští rok.